Moi, si t'as les autres, t'aurais fini sur autant acheter. Ouais, t'as la codose, je... Ouais, mais c'est plutôt mon courrier. On va rapprocher des bonjour. Ty to na spadlo na 600. Je to možné, že toto jsou otáčky, no, ale ten cykl není nějak jinčí, no. Zkusil vyčistit asi tu klapku ultrazvuku, jestli tam jde rozdělat zvlášť do střední klapku. Nic klapku, ale jestli jde rozdělat zvlášť do cáji. Takže zkusil se střední ultrazvuku, jestli to pomůže. Pak bych asi zkusil změřit, jak je otevřená ta klapka. Nebo nechci být zkudená, ale podle nějakých informací, co má dělat. Že? Jaký se tam má i signál do řídící jednotky. A... tam jsou buď cyky nebo ta klapka, že? Změřit ovládání hřičku. Ale jestli vám to dělá jenom za studená na trvolově, to asi ovládaný bude, že jo? Tam je nějaký ten, tam je nějaký štekr. Ze zachodu motoru na tom jezdí, ty tam máte signál, podle těch signálů nebo to štěkr, jestli vůbec tam pak. Tak si tam je určitě napájení, tam je asi mechanicky neovládaná ještě, ale bude tam možná nějaký elektrický, tam bude elektrický pedál. Pořád stejné, jo.